byt! Oj, to je, to je, to je, to je, to je, Zvišku, ty si dala? Luky, dělej, Luky! Chlebičově se konal závod v běhu. O chlebičovský věnec závodilo mnoho účastníků v rozličných kategoriích. Jsou různé kategorie, od malých až po kategorii nad 50 let. Je to vlastně takový sport, běh pro všechny. Čtvrtého ročníku se zúčastnili i běžci z Kobeřic. Dneska tady přišli běžci z Kobeřic, tak doufám, že to patřičně opět při svým výkonem. Proběhnout nám přišli. A podpořit. Podpořit, jako všechno podpořit, se má podpořit. Podpořit. Nejenom Kobřice, ale i Běhání. Všechno. Všechno. Běhání. My jsme přišli podpořit obec Chlebičov a starostu obce Chlebičova a přišli jsme jim jak si propagovat běžecký sport a běhání jako takové, aby se to dostalo na úroveň běhu v Kobřici. Běžce přišlo podpořit mnoho diváků i fanoušků. Pro všechny pak obec u běžecké tratě připravila občerstvení a samozřejmě také potřebné tekutiny. A na závěr bude, jako vždy, v restauraci na hřišti probíhat vyhodnocení s malým občerstvením. Ano, a Chvostík volným tempem.